Tak čus lidí, takže budeme pokračovat trošičku díl, protože jsem zjistil, že jste uploadala jenom pár minut, takže už jsme dokutali, jo, teď se to bude možná trochu lagovat. Je to jen kvůli tomu, že nahoře vidíte, vy ne, ale já vidím FPS a mám jich kolem 14, 16, ale vidíte, mám výkonný komp, takže to je úplně v pohodě. Takže vy asi neslyšíte zvuky z Minecraftu. Je to kvůli tomu, že já je slyším, ale vy nebo já jsem se to tak nastavil. Protože se bojím, že by to bylo moc nahlas, protože já vždycky pouštím nahlas. Už FPS stoupají. Tak jako jdeme udělat plaňky. A uděláme si dům. Potřebujeme malý. Takový malý, no. Tak nevím, jak udělat dveře. Originální, no. Já jsem taky kokos. Jinak. Tohle video bude, že jo, s názvem úplně stejný. Doufám, že se vám ty videa budou líbit a já asi budu pokračovat zítra, protože teď konce večer a rád bych, aby mě máma nebo ségra někdo sprdl z našich rodičů. Takže za chvíli to ukončím, až dostavím jako barák, jako jo, až dostavím barák. A tady ten skutám z tenhle strom. Třeba hodně masa. Chtělo by to ovce. Kdo do mě strká? Nestrkej do mě. No nestrkej do mě, no. Jinak dostaneš. Hele, jeskyně. Tak máme úplně připravený důl, hele. No jo. Takže v poho. Takže už uděláme plaňky. Jo, nedořekl jsem se svým jménem. Vlastně 828 to bylo, jo. Takže tak. Jinak vím, že už je verze ve 12.04a, ale nebudu jí hrát, až bude oficiální, budu hrát. Tak. Budu hrát, až bude oficiální. No hele, uhlí. Tam byla docela rozšířený. No nic. Tak zabiju jednu slepici a ukončím to. Teď se laglo. Tamhle je ta slepice. Typně. Tak. A skončím to tím, že to hodím do bedny. Tak krásně. No nic, tak čus. Čau lidi.